Protikorupční policie obvinila Davida Ratha, středočeského hejtmana a poslance za ČSSD z přijetí úplatku 7 milionů korun. Rozsáhlou razii spustili detektivové kvůli údajným machinacím s evropskými dotacemi v kraji. Obviněno je dalších 7 lidí a celkem jde o desítky milionů korun. Pana Ratha policie zadržela bezprostředně poté, co údajně spáchal trestný čin a nepotřebovala tak souhlas poslanecké sněmovny. Zadržení, výslech, obvinění. David Rath v policejním autě, odvážen z cely domů a zase zpátky. V pondělí večer podle detektivů přebírá 7 milionů korun. Očima policistů úplatek. Kvůli Rathově imunitě okamžitě volají do sněmovny. Jsem dne 14.5.2012 ve 23 hodin vyslovila souhlas s odevzdáním zadrženého poslance parlamentu České republiky doktora Davida Ratha soudu. Zatímco poslanec nocuje v cele, policisté obsazují klíčová místa, která vykreslují mapu případu, mapu veřejných zakázek. Středočeský krajský úřad, hejtmanův dům, kladenská nemocnice i sídlo jedné stavební firmy. Právě o machinace v tendrech podle policie jde. Prohlídky nebytových prostor, domovní prohlídky a samozřejmě výslechy obviněných osob. Prohlídky začínají ráno. Hejtman posílá vzkazy. David Rath nemá zájem zesměšovat se vysvětlením, které by některými novináři mohlo být interpretováno jako výmluvy. Dopoledne berou vyšetřovatelé z Rathova domu počítač a dokumenty. Zhruba v ten čas padá i obvinění z přijetí úplatku. Rath zvažuje rezignaci, přesto i on obvinuje policii z účelové akce. Policie pod vedením ministra Kubiceho zneužívá svou pravomoc zastrašování a likvidaci politických odpůrců. V žádném případě a zcela razantně toto odmítám. Od své výrazné postavy se teď výrazně distancuje vedení sociální demokracie. Podle šéfů by měl Rath vedle rezignací i pozastavit členství. Já to pokládám za absolutně nepochopitelné a nepřijatelné selhání Davida Ratha, pokud se dopustil této činnosti. Policie zatím další detaily případu tají. Ví se, že na případu detektivové pracovali půl roku. Na lidi z Rathova okolí nasadili i odposlechy. Jan Čentíř, Česká televize.